Horvy, Baky, je to 10 let od toho, co Viktorka Plzeň získala český pohár. Oba jste byli u toho, tak teď na to budeme společně trochu zaspomínat. Ready? 9,5 roka, ne? Já nevím. Já takhle tolik neumím počítat, proto jsem u Včka. Šance, která končí gólem, Plzeň vede 2-1. Plzeňská euforie propukla naplno. Záporočeský tým poprvé v novodobé historii vyhrává v českém poháru a zároveň si zajišťuje účast v předkole Evropské ligy. Na které soupeře narazila Viktorka v poháru v té sezóně 2009-2010? Jablonec ve finále. Olomouc v semifinále. Jsem nedal penaltu, si pamatuju. Jsem nehrál, proto si to pamatuju. Olomouc. Vlašim, 4-1 jsme vyhrali. Vy jste mu to řekli teda, jo? 3-1, on dal gol první zápas. No tak to jo. To já jsem tyhle ty první kola nehrál. Ale hrál. Most! Ne. Ne, to bylo potom, to tam jsem dal hat-trick. Jo, to já vím, to mi říkal Vrbič, že mě vyndáš, to bude rozhodnutý. Tak a v 86. se mě ptal, jestli chci vystřídat. Kolik toho bylo? Ještě 3 týmy. Ještě 3, jo. Tak to jsme hráli tady s někým místním, ne? Ne, doma jsme nehráli. No jako místním tady, jako někde blízko, ne? Dukla. Dukla. Dobrý jsem však. To jo. A pak tam byly 2 týmy, s kterými jsme ještě hráli dvojzápas dokonce. No Olomouc, doma venku. Opava. Ne. To hovoríš týmy, které poznáš. Opava ze středu Čech. Boleslav. Ne, Vlašim. To už jsi říkal. Jo, ty jsi myslel ten druhý zápas. A asi druholigový teda, ne? No, protože takže nevíš. Jádrovo město. Kladno, jo? Kladno, ano. Tam si to vůbec nepamatuju. A ještě jeden soupeř, s těma jsme hráli vyrovnanější 1-0, 1-1 zápasy. To byla liga. Ne? To byl ligový soupeř. No, střed Čech. Tak to byly... V tu dobu byl ještě Brandýs nad Labem, ne? Teď jsme to měli. To nevíš. Teď tady byli. Příbram! No, tak jsme to... Si vůbec tak to vím úplně bezpečně. V té pohárové sezóně za nás dalo goly celkem 8 hráčů. Pojďte vyjmenovat co nejvíc. V poháru, jo? V tom poháru. To je Baky. Horvy. To je všechno. Stříhavka, David. David Bystroň. Dan Kolář. Réza. Ještě dva. Rajty. Limba. Limba nedával. Ten byl jeden zoro vždycky. Jeden hodně nezvyklý střelec. Kuba Navrátil. Nezvyklý. No tak potom už Radič. Ne. Ševa. Vidíš, to Ševa dával branky na požadaně. A kde ho dal? Nevíš. Nikde. To tam máte šotek, ne? A ještě jeden a dal gol ve finále. Ne, Bizi dal první gol. To říkal. Milan Petrža. Milan. Milan si tam je, tam mal tu. To tam dal vlastně, no. Mal tu. Koště. Ve finále jste nastoupili oba dva. A pojďte vyjmenovat co nejvíc hráčů, kteří v tom finále také nastoupili v našem drezu. Kromě vás dvou tedy. Kolda, Reza. Rajty odzadu, Daněk, Dáňa, Koza. Potom Rajty, Bizi. Kuba Navrátil, Limba, Horvy, Réza. I rozhrál už, ne? Milan Petržela. Radič, Tomáš Rada. Tomáš Rada, Dan Kolář a David Stříhavka. Myslíš Dan Kolář? Kolář. A na hranici jsem byl já. Ty jsi nehrál od začátku? Co ne, ne, ne. Nedělím. Mára Smola. Ne. Jirka Mlíka. Ne. I raz. Jeden už tady předtím padl v té otázce střelců. Ševa. A poslední, Ševa. Takový nevýrazný kluče na defenzivní záložní. Filip Rydel. Víš. Po kolika letech se tímto triumfem kvalifikovala Viktoria Plzeň do pohárové Evropy? Ševa. Takže typ, jo? 42. 45. To bylo 2000... 7 teda? 10. 10 let. Nemáš za čo. Já především, když jsem přišel do Plzně. Já jsem přišel kdy? 2008?
Já jsem poslední byla Plzeň v evropských pohároch Bayernu. No. A kdy to bylo? 65. Dřív, podle mě. 68. Bylo po válce hned. Když ukazuje hore, tak vyšší. Nešvindluj, vole, no, tak ti ukazuje. No, tak... no i na rozmýšlám. Já ti říkám, to jsou podvodníci všechno. Ty z nás těch blbce, no. By to bylo srandovní. Já si myslím, že... 72. 36 let. Bylo to 39 let, 71. Já jsem chtěl tu šestku otočit. 39 vlastně. 39 roku. A kdy to bylo teda? 71. No. 72 jsem povedal. No ale neřekl si 39. Vyhrál. Další otázka, kolik jsme v té sezóně odehrali dohromady těch zápasů v tom poháru? Aha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, vole ne. Pravě? 9! Však ho počítám je. A taková závěrečná tak vízová otázka. Kolik jsme v těch zápasech dali gólů? No. Kdo z vás bude víš? Tady... Střílej, nepočítej, střílej. 19. Dělej. 18. 20. Jo! To jsi dohodnutý. No jasně. Šance, která končí gólem. Předkole Evropské ligy. Co tehdy pro Viktorku znamenal zisk toho poháru, Horvy? První pohár. Slavy. Po 39 letech. Jak jste to brali, ten úspěch? No jako, tak pro mě to byl asi pátý pohár už, nebo šestý dokonce, takže já musím říct, že si pamatuju, že tam nebylo moc lidí na to, jako na co jsem byl já úplně zvyklý, ale přesto ta atmosféra, ta radost těch lidí jakoby kolem mě byla tak veliká, že jsem viděl, vlastně tam byl pan Kříž ještě, takže jsem viděl, že prostě pro ty lidi je to prostě skvělý zážitek. Samozřejmě pro mě jako hráče ten úspěch na tom hřišti, ta atmosféra kolem nebyla úplně tak bombastická, jako byla potom třeba v pohárech, ale prostě byl to takový ten první úspěch, kdy to mužstvo cítilo, že podle mě má navíc. No. Baky, jaký to bylo vlastně pro tebe? Bylo to krátce po tvém příchodu do Plzně, která dlouho neměla nějaký pohár nebo nějaký takovýhle velký úspěch a ty jsi hned připsal takhle ten český pohár? Tak pro mě to byla prvá trofej, kdy jsem vlastně dovtedy nezažil nějaké... Právě viděl, jak se radoval, tak, tak si se ty radoval. Tak mě to taky bavilo. Ale prvá trofej a vlastně trošičku splněné té cesty alebo naskočené na tu cestu, o které jsme se bavili, když jsme přicházeli do Plzně, protože jsme se bavili, že by mohla Viktorka hrát poháry, když jsem sem přicházel a keď povím pravdu, tak moc jsem tomu ani nevěděl a potom to začínalo naplnit tu. A nám řekli, že budeme hrát pohár, že přivedou posily a první přišel Bak. A tím pádem to bylo také naplnění té cesty, alebo začátek naplnění té cesty a potom to už vyšlo. Vlastně potom, co jsme ten pohár na Letné vyhráli, tak se přesunulo zpátky na Plzeňské náměstí, kde čekali davy lidí, přejeli jste s tím pohárem autobusem. Horvy, byl jsi lídr oslav, nebo kdo nejvíc slavil, kdo vedl ty oslavy? Tak jestli jsem byl lídrem oslav, tak asi špatný, protože já si vůbec Plzeň nepamatuju jako ten den. Já si pamatuju jako na Spartě, ten staďák. No. Ale tady si to moc jako nevybavuju. Já si pamatuju, že to nebyly nějaké pódia, tak to bylo, přišli jsme, byli lidé okolo autobusu a já si na to velmi dobře pamatám. Sadli jsme si na obrubník a tam jsme slavili a potom nebylo to dlouho, jako oproti tým oslavám titulu a tých dalších, ta oslava byla skoro taká skromnější. Já jsem byl profík, já jsem podle mě zůstal v Praze a šel jsem regenerovat. Já si vlastně tam nepamatuju, nebo? To si pamatám na těch druhých. Nastartovalo to tu úspěšnou cestu Viktorky, která pak postupem času vedla i do Ligy mistrů, do Evropské ligy. Baky, dalo se už tehdy po tom zisku poháru tušit, že ty ambice budou vyšší a vyšší?
Tak ako som hovoril, bolo to splnenie také cesty naskočené na určitý vlak, ale nejak sme o tom nesnívali, že by sme mohli potom vyhrávať tituly a byť v európskych pohároch. Ja si pevne z toho, ak naskakujeme ešte na ten vlak. Mňa ešte bolelo koleno po tom víťazstve v tom pohári, takže som si to ani nevedel predstaviť, že raz budem. To by sa úplne nalilo to koleno. A ako samozrejme prichádzali potom tie väčšie zápasy a s tým sme rástli a začalo nás podporovať viac a viac ľudí. To prichádzali zápasy a ja ho opravím, že přišel vlastne jenom jakoby ten jeden, že jo, s tým Bešiktašem. No dva ne, tak. No jasně, tak myslím doma, jako, že stejně jsme hráli zase na tý letní, zase jsme hráli jakoby ne venku, ale na nějaký neutrální půdě. No a já si myslím, že tam, nemyslím si úplně v tom zápase doma, protože tam jsme hráli fakt dobře, ale venku vlastně nás poslal do desíti, už vlastně za rozhodnutýho stavu si myslím, jsme vlastně prohrávali 1-0, on ho vyloučil na vrce. A tam si myslím, že jsme fakt jako hráli, i v těch deseti jsme hráli dobře. A tam si myslím, že byl takový jako základ v těch hlavách, že vlastně většina z toho mužstva tady zůstala. A jako my jsme hráli, tam byl vlastně Karezma, že jo. Bylo tam spoustu, co já si pamatuju, jakoby tureckých a i jiných samozřejmě reprezentantů. A proti tomu mužstvu my jsme si dokázali, že jako dokážeme hrát vlastně fotbal. Že to není jenom takový, jako že prostě čekáme na to, co se stane a co nám oni dovolejí, ale že prostě tam prostě jako určitě v těch hlavách po tom zápase, byť jsme vypadli, tak jsme měli dobrý pocit jako z toho, že jsme se předvedli prostě. No, no a potom jsme to zúročovali i v lige. Jo, jasně. No, potom naběhla určitá série, která potom vyvrcholila tím prvým největším úspěchem, teda druhým. Zatím prvním. Jo, tím prvním. Je ten druhý. Viktorku teďko teda čeká po 10 letech šance opět ten pohár vyhrát, následuje čtvrtfinále s Mladou Boleslaví. Baky jakožto asistent trenéra A týmu, jak bys na to pozval fanoušky? Tak je to výročie, po 10 rokoch by sme mohli, máme blízko zisku poháru a ja verím, že si na to zaspomínajú tí ľudia, ktorí sme vtedy slavili a prídu nás podporiť zase k trofeji, ktorá by mohla Plzni veľmi pomôcť. Horvý, věříš tomu, že kluci dokážou ten pohár po těch 10 letech vyhrát? Tak kdybych tomu nevěřil, tak se sem na to nebudu koukat. Ale já si myslím, že to, co říkal Baky, je to prostě pohár. Samozřejmě vítězství v lize je tomu nadřazený i s ohledem na to, co z toho ten klub a ty hráči profitujou, ale ta trofej prostě je vždycky super něco vyhrát. Takže já si myslím, že i ty hráči a už teď je jich tady dost novejch, tak si myslím, že by to měli mít v hlavách prostě klidně začít tím menším pohárem a připravit se na to, aby mohli vyhrát ten větší. No. Za mě je to trofej, protože samozřejmě bude se vzpomínat druhé, třetí město, ale vždy, když je to trofej, je to pohár. Tak jak jsem to říkal, ne? Vždy potom na to vzpomínat. Já jsem to třeba slovenský. Jo, takhle. Pro slovenskou menšinu. Rozumím, já i fanušikuju, já ze Slovenska. Jo.